Marie Němcová a Radek Přikryl s dcerou Terezí. Marie a Milan Gavrišovi se synem Martinem. Tereza a Jan Hermanovi s dcerou Aneškou. Vilma a Stanislav Krčmovi se synem Vilémem. Veronika a Milan Pláteníkovi se synem Tobiášem. Hana Maškovičová s dcerou Kateřinou. Tatínek se omlouvá. Julie a Ondřej Prostovi se synem Oliverem. Petra a Tomáš Bémovi se synem Michalem. Pavla a Radek Zlatkovští se synem Matyášem. Michaela a Tomáš Bojbalovi s dcerou Kristínou. Lucie a Lukáš Jobovi se synem Kristiánem. Martina a Vladimír Vlčkovi s dcerou Nikol. Markéta a Vinek Svídovi se synem Richardem. Pavlína a Bronislav Kurkovi se synem Sebastiánem. Markéta a Robin Strnadelovi se synem Adamem. Sylvie Pulkrávková a Jiří Okruštil se synem Jiřím. Hana a Tomáš Bravencovi se synem Vojtěchem. Vážení rodiče, vážení přítomní, dovolte mi, abych vás všechny srdečně pozdravil jménem zastupitelstva obce a vyjádřil radost narození vašeho dítěte. Tradičně zařazujeme vítání občánků do programu Dne obce, který slavíme již od roku 2000. Tento sváteční den si připomínáme historii obce, s úctou vzpomínáme na všechny knínické rodáky. Sešli jsme se v příjemném prostředí místní Sokolovny na Martinskou hodovou neděli, abychom se k sobě navzájem přiblížili, více se poznali a společně se pobavili. Den obce je tou nejvhodnější příležitostí, kdy vás můžeme přivítat s vašimi dětmi. Narození dítěte je tím největším darem a štěstím pro rodiče, prarodiče a ostatní příbuzné. Je to slavnostní událost také pro celou obec. Vy, rodiče, pečujete o své dítě od první minuty života. Bezprostředně působíte na rozvoj jeho osobnosti. Dítě okamžitě po narození vnímá své okolí, je spokojené, když jste mu nablízku, a odmění vás svým úsměvem. Od prvopočátku se snažte dávat dítěti dobrý příklad, aby pod vlivem vaší výchovy, péče a lásky v klidném prostředí rodinného života se všechny vaše dobré vlastnosti vytvářely i ve vašem dítěti. Od malička vychovávejte dítě ke skromnosti. Štěstím není jen blahobyt, ale opravdová láska člověka k člověku, pěkné soužití v rodině, hezký vztah mezi sousedy a všemi občany navzájem. Vážení rodiče, učte svoje děti pravdě, smyslu pro spravedlnost a zodpovědnost, úctě k práci, úctě ke stáří, k soucitu s trpícími, úctě jednoho k druhému. Život na venkově má svá specifika. Chtěl bych dnes vyslovit přání, aby všechny děti, které dnes vítáme, se zapojili v průběhu svého života do živého společenství obce Moravské Kníze. Vážení rodiče, blahopřeji vám k narození vašeho dítěte a přeji celé vaší rodině příští dny naplněné láskou, štěstím, pohodou a současně přeji pevné zdraví vám všem. Děkuji za pozornost.